Česko stejně jako některé další státy Evropské unie nepodpoří plánovaný zákaz prodeje nových aut se spalovacími motory, pokud nedostanou výjimku auta poháněná takzvanými syntetickými palivy. Jak náročná je výroba syntetických paliv? Dají se využívat i ve stávajících autech s klasickými motory a mohou se stát auta na syntetický benzín smysluplnou alternativou k elektromobilům? Dnešním hostem 20 minut radio žurnálu je vedoucí ústavu technologie, ropy a alternativních paliv na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze Pavel Šimáček. Dobrý den, vítejte v našem Dobrý studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Můžete laicky vysvětlit, co to jsou syntetická paliva a z čeho se vlastně vyrábí? Tak to je poměrně jednoduchá otázka, na kterou bohužel nemám právě tak úplně jednoduchou odpověď. Tam hrozně záleží na tom, co zahrneme do toho termínu syntetická paliva. A záleží na tom i velice, potom na, tom, na té definici, je velice důležité proto vyjednávání v rámci toho, tedy jestli bude těm spalovacím motorům udělena milost a budou moci být provozovány tedy pod podmínkou, že budou používat syntetická paliva. Obecně syntetická paliva jsou paliva, která jsou vyrobena syntézou, čili slučováním nějakých jednodušších molekul na molekuly složitější, trošku jiné, které nám potom tvoří to syntetické palivo. V zásadě syntetická paliva se různě v některých částech světa vyrábějí, ale vyrábějí se dneska z fosilních zdrojů, čili především ze zemního plynu a z uhlí. Takže co se týče toho termínu syntetická paliva, to asi nebudou ta, která jsou teďka diskutována vlastně společností celou. Kromě kromě těchto, těchto syntetických paliv potom existují i jiná. Tato syntetická paliva se dají podobnou technologií tedy vyrábět i z biomasy, z bio, bio čili se vlastně jedná o, o syntetická biopaliva. Tam nějaká, nějaká produkce, jak je existuje, velice nízká. Pod tím, pod tím pojmem syntetická paliva se ale v současné době mají na mysli především ta paliva, která by se měla vyrábět z vodíku a oxidu uhličitého, který by se získával ze vzduchu, v lepším případě z nějakých spalin, z nějakého koncentrovaného zdroje. S tím, že ten vodík, který pro tu syntézu budeme potřebovat, ten se vyráb, bude vyrábět z vody, s, s využitím elektřiny z obnovitelných zdrojů energie. Takže to je asi to asi jsou ta syntetická paliva která jsou teďka diskutována diskutována ve společnosti K tomu, jak jste mluvil, jak jste se snažil definovat syntetická paliva, bychom možná měli dodat, že vlastně první patenty na syntetická paliva jsou 110 let staré, že už za druhé světové války něco, čemu se říkalo syntetický benzín, se vyrábělo v České republice nebo v tehdejším protektorátu v záluží u mostu. Ta aktuální, ta řekněme syntetická paliva nové generace, od kdy se ta vyrábějí? No tam, tam bude záviset právě na tom, jako na, na té definici. Ta syntetická paliva z těch fosilních zdrojů, to znamená ze zemního plynu a z uhlí, ta se vyrábějí taky řadu let, desítky let. to je jako známý proces. Ale tím základem zase jsou fosilní paliva. Pokud se, a, a z těch nefosilních? A z těch nefosilních, pokud se budeme bavit o té biomase, tak ta se opravdu ve velice omezeném měřítku se tato paliva vyrábějí a to je záležitost posledních, řekněme, 20, 20 let, kdy vlastně Evropa má příslušnou legislativu, která podporuje využití biopaliv a obecně alternativních zdrojů. A co se týče těch těch paliv vyráběných vlastně z toho CO2 vodíků, oni se někdy označují také jako e-fuel, e-paliva nebo e-fuels právě kvůli tomu, že se využívá ta elektřina pro jejich výrobu, tak to je v podstatě ve stádiu tedy nějakých ověřených technologií, nějakých pilotních projektů, ale v podstatě nejsou dostupná na trhu. Z toho chemického hlediska, jak těžké je vyrobit to e-palivo, když tady zůstaneme u téhle té části, o které se v souvislosti se zákazem klasických motorů a klasických paliv mluví nejvíc? Tak v zásadě technologicky je, je to zvládnutelné, dneska se zvládne technologicky lecos, ale ve srovnání s výrobou klasických fosilních paliv a dokonce i biopaliv, těch klasických, jak je známe, tak ta výroba bude energeticky, ne, ne, nevyčíslím to, Přímo nějakým číslem, ale řek, přirovnal bych to k tomu, že bude několikanásobně až mnohonásobně energeticky náročnější, než výroba těch klasických fosilních paliv. Čili jako na, na elektřinu to bude strašně, strašně náročné. Mimochodem, my mluvíme o syntetických palivech. Vyrábí se synteticky jak benzín, tak nafta, anebo jenom benzín? Ne, tím, to, tou syntézou v zásadě můžete vyrobit, co chcete, s tím, s tím že jak ať se jedná teda o ta syntetická paliva z těch fosilních paliv nebo z těch obnovitelných paliv, tak v zásadě jedním krokem při výrobě těch biopaliv je využití některých stávajících rafinérských technologií, které se běžně používají pro zpracování ropy. Tam se to dá vyrobit jak benzín, tak nafta, tam není problém. Vy už jste mluvil o tom, že některé ty projekty a ty uvažované projekty se snaží využívat CO2 pro výrobu těch syntetických paliv ze vzduchu. Jak daleko v tomto směru jsou technologie? Je to reálné? Jak říkám, technologicky to lze, existuje to, ale opravdu si neumím představit, že by to nahradilo, řekněme, třeba 10 spotřeby paliv, protože opravdu ta energetická náročnost je ohromná. Něco jiného by to bylo, kdybychom měli k dispozici řeknu, neomezené zdroje energie, elektrické energie, třeba z obnovitelných zdrojů, ale to samozřejmě není, není ten případ na naší planety, že bychom mohli plítvat tou energií. Vedoucí ústavu technologie ropy a alternativních paliv na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze Pavel Šimáček je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Když to vezmeme z praktického pohledu motoristy, je nebo může být syntetický benzín úplně stejný jako ten klasický? Tak v zásadě ta povaha těch syntetických paliv je taková, že vlastně mají stejnou chemickou povahu jako ta klasická fosilní těmi molekulami, které tam tvoří to palivo, jsou uhlovodíky a v zásadě je to velice podobné, můžou tam být nějaké drobné odlišnosti, ale v podstatě to kouzlo těch syntetických paliv je v tom, že vlastně ten motor si toho v podstatě ani nevšimne, takže tam ta záměna je naprosto stoprocentní možná s tím, že vlastně tady ta paliva se také označují jako drop-in, to znamená, že vlastně můžete používat libovolně jako libovolnou náhradu těch fosilních. To znamená, když vezmeme všechny stávající vozidla na klasická paliva, tak pokud by se do nich začala lít tato syntetická paliva, tak by nebyl problém. Není tam potřeba žádná úprava. pokud se bavíme o těch syntetických uhlovodíkových palivech, a především ano, předpokládám, tak je to tak, jak říkáte. To je právě vlastně jakoby to, to, to plus, že můžeme využít veškerou infrastrukturu, která se dneska používá pro ta klasická paliva. Z hlediska výkonu nebo spotřeby toho motoru, respektive auta, je rozdíl mezi syntetickým a tím... Pořád zůstanou to označení klasickým benzínem? Tam v podstatě ty rozdíly jsou minoritní. Oni tam nějaké rozdíly v parametrech budou, ale opravdu minoritní. V podstatě ta syntetická paliva se mají vyrábět tak, aby splňovala ty příslušné normy na současná paliva, takže tam ty rozdíly jsou opravdu minoritní. A znamená to všechno, že pro distribuci těch syntetických paliv by se daly využít stávající čerpací stanice? Přesně tak. Naopak tady by odpadaly, odpadaly některé problémy, které máme s těmi současnými biopalivy, které se přidávají, přidávají do motorových paliv. Tohle je zcela kompatibilní a můžeme se k tomu chovat jako, jako těm klasickým palivům. Tady není problém. V těch jednáních o zákazu prodeje nových aut se spalovacími motory od roku 2035 se ta auta na syntetický benzín berou jako bezemisní vozidla. Je to na místě? Předpokládám, že při spalování syntetického benzínu v tom motoru přece musí vznikat emise, nebo ne? Ten, jak si ta filozofie těch syntetických paliv je podobná jako filozofie biopaliv. Jde o to, že samozřejmě máte pravdu, že když spálíme ty uhlovodíky, tak vzniká oxid uhličitý, který zůstane do atmosféry, ale pokud se Budeme bavit o těch e-palivech, tedy, tak tam se počítá s tím, že my si ho zase nazbíráme ten oxid uhličitý z té atmosféry nebo z nějakého toho koncentrovaného zdroje, vyrobíme z něj palivo a ten okruh se vlastně uzavře. Takže by měly být ve svém důsledku neutrální. Uhlíkově. Když vezmeme jenom ty emise toho konkrétního vozidla, jsou emise stejné u syntetického a klasického benzínu? V zásadě ano, ale přece jenom ten syntetický, ta syntetická paliva mají trošku specifické složení a někdy se proto také označují, že jsou čistší. A to z toho důvodu, že neobsahují třeba některé látky, které mají větší sklon k tvorbě znečišťujících látek, potom v těch výfukových plynech. Mluvím se například o emisí částic nebo o emisích aromatických uhlovodíků. Tam potom závisí na tom, jakou emisní třídu má ten daný automobil, čím vlastně je starší, čím má horší emisní systém, tak ten benefit těch syntetických paliv by mohl být větší. Vy jste mluvil o tom, že ta bezemisnost se u motorů na syntetický benzín vlastně bere jako ten celý celek, že se vykompenzují ty emise tím, že se vezme CO2 ze vzduchu při výrobě těch paliv. Okolik víc toho CO2 se vezme na výrobu paliva, než potom z těch emisí se zpátky do ovzduší dostane? Dá se tenhle ten poměr nějak vyčíslit? Ono se tohle běžně vyčísluje u biopaliv a zajímavé je, že vlastně ta biopaliva se počítá, jako tedy jako jako špinavé. Co se týče automobilek, když by vyrobil automobil na čisté biopalivo, tak vlastně naměří stejné emise CO2 pro, jak si tu Evropskou legislativu, takže si tím nějak nepomůže. A tohle se běžně tedy vyčísluje, vyčísluje u biopaliv a u těch, u těch syntetických e-paliv, pokud se bavíme o nich, tam je právě podmínkou to, aby veškerá ta energie, která se použije na tu výrobu, byla z těch obnovitelných zdrojů vlastně s tou nulovou uhlíkovou stopou. Potom by to měla být ta, ta, ta nula. A je to nula, nebo se dá dostat dokonce i pod nulu, že by vlastně celý ten řetězec e, byl v záporu, pokud o, o, jde o produkci CO2? ono je to trochu složitější, tam hrozně záleží na tom, jakým způsobem se to vykazuje. Takže umím si představit, že ano, stejně tak jako i v dnešní době existují některá biopaliva, která v zásadě mají záporné ty emise CO2. Ale je to složitější jako na to na to počítání. Předpokládám, že tak, aby syntetická paliva prošla a dostala tu výjimku, tak někdo bude chtít zkoumat právě to, jestli je to opravdu neutrální. Je možné a je jednoduché tohleto kontrolovat, celý ten řetězec? To by v zásadě být problém neměl, protože ten systém už dneska běžně funguje při výrobě biopaliv. Tam se toto vykazuje a to u těch biopaliv se vlastně musí výrobci povinně vykazovat, jaké jsou s tím Emise CO2, respektive v tom. Ten, ten, ten okruh, který není zcela uzavřený, tak jaká je tam úspora vůči emisím, které by byly z toho fosilního paliva? Takže to by mělo být zvládnutelné, to je vyzkoušené. Vy jste mluvil o tom, že pro výrobu těch e-paliv, o kterých se debatuje, je potřeba hodně elektřiny. Mluvil jste o tom, že ta elektřina, aby to celé fungovalo, aby to celé vycházelo, tak by měla být z obnovitelných zdrojů. Při těchto podmínkách je reálné vyrábět ta biopaliva na území České republiky, kde tolik nesvítí sluníčko, kde tolik nefouká vítr? No, dle mého názoru moc ne, ne, protože opravdu ta energetická náročnost je obrovská, nemáme žádné kapacity vlastně na výrobu. No, máme tady, vlastně za, za poměrně dlouhou dobu jsme tady vybudovali tedy nějaké kapacity na výrobu biopaliv, ale tohle si opravdu v našich podmínkách neumím já představit v okolních zemích, nebo možná jinak se zeptám, jak, na jakou vzdálenost tak, aby to vycházelo, by se do Česka musel vozit syntetický benzín, kde nejblíže by se dal vyrábět tak, aby to celé mohlo fungovat? Uh, já, já, já se nejsem jistý, že ty kapacity vlastně, že ty země, kde by se vyráběl, vlastně ty by podle mě, neuspokojili vlastně kdy svoje nároky, je to obtížný. A v zásadě při té dnešní globalizaci tak ta paliva se, dneska i ta ropa se dováží přes celý svět, tam v tom jako nevidím nějakou hlavní překážku, že by se musela vozit od někud, ale opravdu já vidím hlavní problém v té, v té výrobě. Samozřejmě dali by se například použít nějaké přebytky elektrické energie z obnovitelných zdrojů, pokud se zrovna hodně fouká třeba, ne, ten elektřina se nevyužívá, ale, ale je to prostě hrozně náročné. No. Neumím si ho představit. V současné době opravdu ty kapacity moc, moc nejsou. Pavel Šimáček, vedoucí ústavu technologie ropy a alternativních paliv na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze, zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Když se budeme bavit konkrétně o některých projektech výroby e-paliv, tak na konci minulého roku spustila automobilka Porsche svou továrnu na syntetický benzín v Chile. Četl jsem o projektu velké továrny v Texasu, kde by se měl využívat metan. Od roku 2026 chce na syntetická paliva přejít Formule 1. Na tomto projektu se podílí saudsko-arábská státní ropná společnost. Liší se výrazně tyhle ty projekty? Tak já teďka se přiznám, že nevím, jak jste hovořil o tom na metan, který má využívat metan nebo vyrábět metan, tam si nejsem jistý. Vím, že v Německu existuje vlastně výrobce v podstatě e-paliva, kde v tomto případě nevyrábí se kapalné palivo, ale vyrábí se syntetický metan. Co se týče těch, těch Formulí 1 nebo jiných závodních automobilů, tak oni už v současné době některé, některé ty soutěže využívají třeba čistě obnovitelná paliva. Nejsou to přímo syntetická paliva, ale jsou čistě obnovitelná. Jsou obnovitelných zdrojů, že tam není ta fosilní složka. Tady je potřeba si ale uvědomit, že to je vlastně poměrně malý objem těch paliv, co spotřebují ty formule. A kdybychom to měli přenést vlastně na, na, běžné, na běžnou silnici, tak je musíme uvědomit, že třeba v České republice spotřebujeme přibližně kolik 6,5 milionů tun paliv. Takže to, to je prostě úplně jiný řád než ta paliva, která se používají například pro tu Formuli 1. A ten projekt v Čile, ten byl spuštěný, tam se, tam se uvažuje o tom, že ta kapacita bude navýšená, ale v současné době tedy ta udávaná roční kapacita je opravdu velice nízká. Teďka si Teďka Zatím, to, zatím to má být v tom nejbližším roce 130 tisíc litrů za rok, tak jak jsem četl, tak někdy kolem roku. 2026 plánují, že by se kapacita navýšila na 550 milionů litrů, ale abychom to dali, vy jste, vy jste mluvil o spotřebě paliv v Česku v tunách, když to vezmeme v litrech, tak těch 550 milionů litrů je čtvrtina spotřeby benzínu v České republice a navíc ještě, abychom to dali do dalšího poměru, tak benzín je tvoří čtvrtinu spotřebovaných paliv tak, v Česku, tak, protože tak, tři čtvrtiny něco, něco, jsou tak, nafta. Tak, přibližně tak to je, ano. Takže takový je ten poměr. E, za jak dlouho je reálné, že by se objem výroby navýšil tak, aby to bylo dostupnější, protože tohle opravdu jsou zlomky? Jo, ta, ne, neumím si to opravdu představit, pokud se budeme, pokud bude do těch syntetických paliv opravdu zahrnuta pouze tato E-paliva. To je podle mě horizont, neumím, neumím si to představit. 20 let, podle mě se bychom, to za 20 let bychom tu současnou potřebu určitě nepokryli. Tam je, tam je hrozná, hrozný problém v tom, že bychom potřebovali zase ohromné množství energie jakoby navíc. Na druhé straně, pokud do toho vývoje vstoupí Formule 1, pokud ta ale ta e-paliva dostanou výjimku, nebude to v podstatě stimul pro to, aby víc firm do toho investovalo a aby ten vývoj se urychlil? Tak oni ty vývoje začínají v takových omezených projektech, určitě, určitě tam vidím nějakou šanci, nějakou cestu, ale nemyslím si, že by, by ten růst byl nějaký enormní, že bychom třeba do deseti let byli schopni pokrýt, řekněme, čtvrtinu spotřeby E-palivy, to je, to je podle mě nereálné, ale určitě, určitě tyto projekty k tomu, tomu pomáhají, k tomu by se zvýšila ta výroba. Samozřejmě důležitou věcí je ekonomická stránka vývoje syntetických paliv. Četl jsem, že v současné době se cena syntetického benzínu pohybuje v řádu stovek korun za litr. Co je na tom tak drahé? Je to to, že se ho vyrábí málo, nebo je to právě ta elektrická energie? To, že se ho vyrábí málo, tak to určitě v tom bude hrát roli, pokud ty kapacity nejsou a ty továrny jsou relativně malé, tak to určitě platí, ale tím, tím B je opravdu ta obrovská energetická náročnost. Já si právě ani netroufám odhadnout tu, tu cenu současnou vzhledem k tomu, že vlastně komerčně dostupné to palivo není, ale souhlasím s váma, že to klidně můžou být řádově 100 koruny. Na druhé straně, ti, kteří prezentují ty jednotlivé projekty, tak tvrdí, že v horizontu roku 2035, to je to datum, o kterém se bavíme, ohledně zákazu nových aut se spalovacími motory, tak by ta cena mohla být kolem dvou dolarů, dokonce pod dvěma dolary. Tohle vy považujete za reálné? Já si tu ekonomickou stránku, jako na to moc expert nejsem a přiznám se, že tady bych nerad střílel od boku, ale ne, ne, nemyslím si, že zrovna takováhle cena by reálná byla. Ale Určitě se sníží to v každém případě. Z hlediska té výroby je možné použít stávající rafinérie? Ty stávající rafinérie lze použít, respektive některé jejich technologie, které se potom při zpracování toho primárního materiálu, který získáte tou syntézou, potom musí přetvořit na ta paliva, aby vyhovovala vlastně těm automobilům. Takže, takže částečně se ty kapacity těch rafinerí k tomu li dají využít. Vy jste mluvil o tom, že v tom jednání o výjimce je důležité, jak budou definovaná ta paliva, ta syntetická paliva, která by tu výjimku dostala. Máte v tomhle tom nějaké informace, jak ta jednání probíhají? Konzultuje to s vámi třeba ministerstvo dopravy, které za Česko ta jednání vede? Ne, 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 my, žádný, žádný propojení tady bohužel nemáme, to, to ne. A opravdu je hrozně důležitý, teda, co všechno bude mezi ta syntetická paliva počítáno. Protože jak se tady už na začátku uvedl, tak v minulosti se vyráběly u nás v tom záluží, se vyráběla syntetická paliva, což v zásadě té mé definici zcela nevy, ne, nevyhovuje, nicméně byla to také syntetická paliva, byla tak označována. Takže je to otázka. Z vašeho pohledu, jak by ta definice měla vypadat? No, já bych, já bych to hlavně trošičku rozšířil, dal bych, tam, dal bych tam asi šanci třeba i těm stávajícím biopalivům, jejichž výroba je přece jenom nějakým způsobem zvládnutá a v současné době se vyrábějí v, nějaké, v nějakém objemu, který samozřejmě je relativně malý k celkové spotřebě těch paliv, ale už, už je to významný, už se tady jedná o procenta, možná desítky, řekněme, procent, když budu optimistický. A ta biopaliva sice v současné době většina z nich není zcela uhlíkově neutrální, ale jsou tam poměrně značné, značné úspory emisí skleníkových plynů a tam se to dá, ty technologie se vylepšit, aby ty úspory byly ještě větší. Takže tady bych třeba já bych dělal prostor v podstatě širší i těm biopalivům. Pokud by k tomu nebyla na té evropské úrovni vůle, jak jinak definovat nebo na co si dát pozor z pohledu České republiky, z pohledu českých vyjednavačů, jak by ta definice měla vypadat? To, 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 na tohle bohužel úplně neumím, neumím, odpovědět. Jak jsem říkal, dal bych tam větší prostor jaksi pro tu, pro tu technologickou neutralitu a v zásadě bych třeba ani netrval na to, aby, aby jaksi ty úspory emise skleníkových plynů byly jaksi 100%, ale třeba aby byly nějaký, nějaký dostatečně vysoký. Když vezmeme v úvahu účinnost a energetickou náročnost aut na ta syntetická paliva, vezmeme to, že z elektřiny a vodíku se tedy vyrobí syntetické palivo, to se potom spálí v motoru, vedle toho dáme možnost, že tu elektřinu pošleme rovnou do sítě a využije ji elektromobil a případně ještě vedle toho dáme auta na vodíkový pohon. Nevíde ten syntetický benzín nejhůř? Uh, no, Zase z jakého pohledu? že z pohledu, z pohledu té energie by samozřejmě to energeticky mohlo být hůř, s tím souhlasím, ale jak si zachování zase těch uh, syntetických nebo klasických uhlovodíkových paliv, vlastně ten motiv, je to motivováno tím, že nám zůstanou ty technologie spalovacích motorů, které se stále využívají a využití stávající infrastruktury a nebudou tady ty problémy s, to, s tím masovým přechodem na elektromobilitu, která uh, taky asi nebude do budoucnu pro každého. To znamená, jestli si troufnu přeložit tuhle vaši odpověď, sice je to energeticky, řekněme, náročnější, nevýhodnější, ale na druhé straně tím, že to umožní provoz starých aut s ekologičtějším provozem, tak tím se to vyplatí. Chápu to dobře? No, to, to těžko říct, jo? To, to se musí nějak zhodnotit celkově. Takže umím si představit, že se to té společnosti ve finále může může vyplatit, ale to je taková to je filozofická otázka na delší debatu a museli bychom vzít i nějaká čísla. Já mířím k tomu, jestli z vašeho pohledu auta na syntetická paliva mohou být reálnou a smysluplnou alternativou k prezentovaným elektromobilům. Určitě, pokud to pokud ty kapacity budou existovat a ta paliva se budou vyrábět, tak určitě to je alternativa. My se stále zapomínáme na to, že ty elektromobily prostě ty, ty emise CO2 produkují také. A ve srovnání s některými dnešními biopalivy vlastně emitují ty emise ještě větší, než, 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 ty, než kdyby se spalovalo třeba čisté biopalivo. Takže určitě to, že se zachová, zachová vlastně ta stávající infrastruktura a ten vývoj těch spalovacích motorů zase stále nějakým způsobem pokračuje kupředu, tak tak si umím představit, že pokud ta paliva mít budeme, tak bych jako, jako tu mobilitu takovouhle považoval za nejlepší, ale, ale určitě by tady měla být vedle té elektromobility. My zatím mluvíme o syntetickém benzínu a autech, ale nejsou ta syntetická paliva možná ještě větší alternativou pro leteckou a lodní dopravu? Tak určitě, nebo teďka jde o to, jak to, jak to posuzovat, jestli větší alternativou, co se týče lodní letecké dopravy, tak tam se spotřebuje těch paliv podstatně méně než té automobilové, ale zase to tak zanedbatelné není. A co se týče letecké dopravy, tak tam už v současné době se připravuje směrnice, nebo návrh už snad existuje, že vlastně ta letecká paliva budou muset také obsahovat jistý podíl, jak bio, respektive. Obnovitelných paliv, kde se počítá i s těmi syntetickými. Takže tam určitě ten prostor pro jejich využití je také. Jsou tam nějaké technologické odlišnosti při výrobě syntetických paliv pro letadla nebo pro lodě oproti benzínu nebo naftě? S těma loděma asi se bavíme především o námořní dopravě. Ano, samozřejmě. Tam je, tam je trošičku asi problém v tom, že tam se používají v současné době v podstatě velice. Kvali paliva nízké kvality a tyhle ty moderní syntetické paliva asi nebudou primárně určené do tohoto sektoru, protože tam, tam o tu cenu jde, jde ještě víc než v tom automobilovém průmyslu nebo v té automobilové dopravě ale v tě, co se týče tedy nějaké technologické náročnosti a výroby těch syntetických paliv pro, pro letecké účely, tak tam v zásadě není, není nějaká překážka, ty se dají v zásadě vyrábět stejným způsobem a, a není problém, není problém vyrobit místo nafty třeba ten letecký petrolej takový z těchto zdrojů. Říká dnešní z 20 minut žurnálu vedoucí ústavu technologie ropy a alternativních paliv na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. Pavel Šimáček, díky, že jste byl naším hostem. Naviděnou, naslyšenou. Já vám také děkuji. Děkuji za pozvání a nashledanou. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.